Jebi! Zdravím u dalšího dílu z našeho let's seriálu Darksiders. A my jsme skončili tady, jsme prošli těma dveřma a tady nějaká obluda sežrala ten vlak, nebo aspoň pěkně zapíp do zdi. No jsme zjistili tady, že tady nic není, ale na druhé straně je. Takže my to tady šupneme. A tam si to sežere taky. A zase to zapíp do zdi. A pokud nevíte, co znamená píp, tak to znamená, začíná to na je a zajeb a poslední e. Jo? Dobře, takže máme plné životy a můžeme pokračovat. Kam se dostaneme? Už tady? Už tady? No tak tím líp. Ano, ty jsi slabý. Ty taky. Pojď co, ano. Tak. Au, no, dobře. A teďka, já jsem se nechtěl proměňovat dřív, protože kdybych se proměnil hned, tak ty ukázky by mě proměnily zpátky do toho malého mrda. A teďka, a musel bych si to zase nahrávat znova. Tady ten chaos. Takže jsem se proměnil až teďka, abych si nemusel znova nahrávat ten chaos. A dobře, takže všechny si vyvraždím a dneska teda určitě zabijeme tu truchlitelku, jsem si to nespletl. Vy svině. Ty tady je posraných. Au! Vy svině hnusné. Ty vidíte, oni jsou tak odpor. Tak prostě na hovno. Jede do prdele, tady mám to auto. A to po tobě. A toto hodím po tobě. Stechos? Jo, stechos. Co to je s tím posraným mikrofonem? Jestli to dám výš, počkej. Jestli to dám výš. Dobře, takže ho mám líp nastavený. A tady je truhla. S dušema normálně. A tam je truhla s mapou, takže prostě nic zvláštní, nic nového zatím. Ta mapa je... Aha, tak hledáš pokladu. Takže prostě, když máte někde truhlu, tak vám to ukazuje na mapě, že tam je truhla. To je všechno. A ta mapa ani nevím, co dělá. Prostě něco. Já hledáš pokladu je k něčemu, ale ta mapa, fakt nevím. Ty to už jsme tady. Tak to už za chvilku bude. Truchlitelka. Čekal jsem to delší, no ale když to hraju pořád, tak už se mně to tak nezdá. Ano, ty zdechneš pomalu a jistě. Ty vogo. Ta nedala teda. Ale já myslím, že než dojdem k truchlitelce, tak bychom ještě měli získat poslední část kostřičky. A v tom případě bychom měli na ně 4. Tady to zmáčknem. A potom, kdybychom ji zabili ještě v tom, když ji zabijeme ještě, tak budeme mít 5 kostřiček. A to je fakt dost na to. Tady jsem myslím, že měl 3. Maximálně. Když jsem aj struchlitelku myslím. A teď budu mít 4 maximálně. Aj struchlitelku taky. Tyjo, takže to bude mazec. A takže teďka tam bude ještě jedna blbost a potom už by se měli zabít tu truchlitelku. Jo. Toto je poslední věc. Tam až půjdeme do toho tunelu, tak tam už bude truchlitelka za chvilku. A je to tam život? To je hněv, kruci.
jsem čekal, že tam bude kostřička. To je v prdeli, ale jsou tu 2 truhly. To je s životama, myslím. Takže tady přijdete a je. Naplní se vám truhla, voda. A teď jdete tady. Nahoru vyskočíte. Přeletíte tam. Tady nahoru. Vidíte? Ten hledač pokladu je aspoň k tomuto. Zase bouchneme. Naplní se na voda. Co teď vylezeme zase tady, aby jsme měli. Ty ale já jsem čekal, že budeme mít 5, ale dneska těch 5 sudat. Co? Škoda, že to hněv, ten máme zase první. Z toho máme 4 ten hněv už. To je životama, že jo? Určitě. No. Tyjo, my už zase mám převtělení v chaos. Sakra, já jsem chtěl tu kostřičku na to truchlitelku. Ale škoda, no, nevadí. Ještě dneska to získá možná. Tak jo, pojď truchlitelko, jdeme. Si to rozdat. A tady prostě uskočíte do vody, která vás nese sama, ale vy nepomůžete plavat proti. No a tady je truchlitelka. Čau, ladies. Čau, lady. Hello, lady. Vybaně. Au, mrtka. Přestaň s tím už. Dobře. Takže to... skoro mě to jeblo. A tady chytnete si tohleto. Tento vozíček. A jebnete to po ní. Teď si chytnete znova. A rychle nabijete. Než span, ano, vždycky vám to ublíží sice, ale ona. Potom to strašně dlouho trvá a nemůžete. Protože pořád padají ty kraviny. Tak vy nemůžete ten vozík postrčit, tak proto rychlo to takhle chytit a jebnu do něho. Ano, teď nám vypustíš svoje potvory. Tečko. Ale pár jich odletělo, což je dobře. Ano. Rychlo to šoupnout. Ne, rychlo, jebni do toho. Ta tam prostě tak čeká. Smrt. A teďka odpálím je rychlo k tomu. Erko a rychlo, já dobře. Vždycky vás to sejme sice, ale to je malá ztráta za velkou oběť. A teď už si prostě do toho takhle. Jo, na dlouho takhle, ale musíte to 2krát. Strhat. Teď zase vypustí ty svoje potvory. Ona je fakt lehká. Se vypadá hnusně. A těžce. Ale je lehká. Ale jako fakt, ta time byla oproti ostatním. Oproti ostatním fakt hard. A do prdele. Nech toho, mrtko. Teď to zase odpálí. Bouchni do toho, si děláš prdel. Já jsem si nezapnul stavky. Nebo zapnul. Nezapnul. Do prdele. Tak, a je po ní.
Oh. A ta pěkně dostává, to byste fakt nechtěli teďka i takhle dostat. Oh. Jo, ta musí bolet. No, a už taky srdce nemám, takže to už nebolí. Se rozpustila. Ahoj. A máme 4 kostřičky a my si to tady můžeme ještě posunout. Tam. Vidíte na mapě? Ano. Na ano. Ano. No, super. Na mapě tady máme ještě. To debil. Ta špína jedna hnusná. Jo, počkej. Tady na mapě vidíte tu velkou kostru, to znamená, že to je boss vždycky. Ale už to není, už je mrtvý. Welcome back, horseman. You could have knocked, but I suppose that isn't your way, is it? Why are you here? Strange question, seeing as how you're the one broke into my house. You weren't always the Black Hammer. You huddle in exile, a hermit among tombstones. Why? What role did you play in this, Ulthane? Horseman, I've got something for you. A fair bit of work, but it's a bit dainty for me. It'll serve you better. You didn't answer my question, old one. Maybe I liked the scenery, was it to you? You asked for my help and I gave it. You go on being ungrateful and I'm liable to get upset. Do I look like I'm afraid of death, boy? It's not death you should fear. Ano. Milosrdnost. Ano, prostě dá takové. A střílíte do kola nekonečně zdarma. Takže nemáš nic pro mě už, jo? Tady nic není náhodou. Ne, tam totiž nejde jít, no. Na té straně taky nic nebylo, že? Ne. To mi láva. Tam nechci jít teda. No, však jsme se teďka viděli, blbe. A takže když už máme tu rukavici, tak dokážeme uzdvihnout to kladivo a otevřít i tyhle ty dveře. Prostě jsme teďka silní. A takhle si zabít vrany. To je pěkné. Moc se mi to líbí. Právě si tleská. Jde si. OK. Takže se jdeme vrátit zase zpátky za Samaelem. Takže zase přijdeme k Počkej, my máme vlastně strašně moc těch duší. Takže jdeme se Samaelem, protože máme strašně moc duší. 5000 a ještě tady tohleto. 2000. To je pěkné. Výbušné střely. Ale ne, já bych chtěl tady. Toto. Ano. Ne, a ještě teda bych si koupil výbušné střely. Jo, soužení. To uvidíte. Dneska to použiju ještě a uvidíte, jak to bude silné. A dám si teda, aby to bylo silnější. A toto taky. A to taky. Tady už nic.
Takže jdeme zase tady k této Vulgrimové oblasti. Ale takže jsem si koupil tady tyhle ty věci. Tohle. Toto je vylepšené. Potom když jdete dopředu Alt a klik, tak toto uděláte. To je úplně zabité. To používám nejčastěji. Šup, šup. Tak jo. Jdeme teda zatím sama. Ale ty to musí obejít. Ten mi stačí, když jdeme tady. Tak já to obejdu. Takže jsme u Samaela, pojď sem. Šup. No tak. Did you enjoy yourself? War in the Black Hammer, plucking pigeons. You see a great many things from inside a prison, Samael. There is little you can keep from me, horseman. Once I have a mind to know it. And what do you know of Uriel? I thought the horsemen were above such earthly pursuits. She believes I killed Abaddon. The Hellguard worshipped their fallen lord and leader. And Uriel? Some might say her admiration was less than professional. She will stop at nothing to punish the one responsible. I fought the demon who killed Abaddon, and he will be punished. Straga is the strongest of the Chosen. No doubt you'll face him again. He draws power from the spire and won't stand to be away from it for long. With all I have taught you, you might even survive the reunion. Whose heart would you have, demon? The Stygian is king of the ancient worms that now plague the Ashlands. It won't be easy. The worms grow well in such fertile ground. Fertile? Fertile with death, decay. All the land is covered in it. The ashes of the dead. But you may be in luck. It seems that some fool demons have taken to capturing the worms for sport, and they hunt other creatures as well. The strongest are made to fight in cruel arenas. The demons seek to tame the Stygian, not knowing that within the monster there beats the black heart of the Chosen. How do the demons avoid the ashworms? You know of the chronospheres? A gift of the old ones. It is said that to master the chronosphere is to master time itself. One could stop time, or even move it forward and back. Indeed. None of the old masters exist, but the demons have learned to use them to a lesser degree. I can grant you a basic understanding of the chronospheres. It won't be much, perhaps just enough to avoid the worms. Perhaps. Perhaps not. What in this life is certain, horseman? Other than our word, of course. Takže máme zabít Stygijce. Zabít Stygijce. Ano, takže chronosféra, to je zpomalení času, ale nemůžete to udělat kdykoliv, to by bylo zase moc lehké. Můžete to udělat jenom, když uvidíte, až tam bude jedna věc, to za chvilku, tady bude. Tak díky ní můžete tu chronosféru ovládat. A teď si dáme, ne, toto. Toto je fakt nejsilnější z těch skillů. Takže jdeme sem. A takže Stygi, to je červ. Taký obří červ, co jste viděli. A je taky lehký prostě. Tady ti to nejsou nějak silný. Prostě ta truchitelka byla nejsilnější podle mě. Takže jsou mrtví, zombíci ty už jsme dlouho neměli. Chudáci. A tady
takhle ji můžete ovládat. No, ještě ne. Tady tímto. Ano. A tím. Hvězdící. Když hodíte do toho hvězdící, tak. Ano, vím. Ne, to jsem nechtěl, vole. No, tak si zatím můžeme takhle. A teď není zpomalený, jo? Prostě všichni jsou zpomalení. Když to vemete a zdáte tam. Na to stíhám. Jo, stihl jsem to. Ne, blbé. Z technik si chcete, jsem dlouho neměl. Tak poprvé nám ubral tím výbuchem. Šikulka. Musíme pochválit. A no to všechno uvidíte, já to nebudu říkat dopředu. A jo, vlastně my máme tu novou schopnost. Kde to je? Tady. Je to na čtverce? Jo. Ne, není. Je to nám na čtverku. A to za chvilku, teďka to nebudu ještě ukazovat. Až já se dostanu k jedné věci, jednou prostě někde, na jedno místo, kde vám ukážu na andělech tu schopnost a zeberu si kostřičku, to už bude tady. Takže budeme mít konečně 5 kostřiček. Vypadněte. Ahoj. Au, ty mrtko. Teď ale se to ještě objeví, ty no, přesně. Takže první zabijeme tyhle ty anděle a dívejte. Je to, nevypadá to moc epicky, ale je to silné jako vady. Tak. Jsou mrtví. A ještě jedni. Takhle. Ty mrtko. Šup. A je mrtvej. Takže si vezmeme tady. Je ta naše posvátná poslední kostřička, aby jsme měli 5. Takže to vezmeme. A je to tady. Oh yeah. 5. Hoho. Yeah. Tady máme další artefakt voják. Dole máme truhlu s dušima. A tam naproti je Vulgrim. Hnusák Vulgrim. Šup. Letíme za ním. Čau Vulgrime. Ano, máme další Vulgrimovou oblast. Prodáme to. No, koupoval jsem si to. No, to nepotřebuji. Jo. Toto víc používám. Ať už máme na tom meči všechno. Ještě tam to a budeme mít. Jo. Takže já se podívám, jak dlouho natáčím a potom tak uvidíme, jestli budeme pokračovat nebo ne. Takže máme ještě 6 minut, přibližně 5. Takže ještě chvilku, teď jsem si zapl už stopky. Abych se už nemusel dívat, jak dlouho to je. A tak tak ještě se prostě posuneme, uvidíme, kdy to bude 6, na nějakém přesném místě to ukončím. Vždycky chci, aby to bylo 30 minut. Takže tady zabijeme. Seš lama, kámo. A jsem borec.
Takže se teda ještě posuneme, no, a uvidíme, co tady bude. Počkejte to. A jo. No, tak to bude tady tento kretén, no. Takže použijeme toto. Takže můžeme použít toto. Mu to bere, ale asi to není vidět určitě. Au, mrtko. Ečko. Tak a teď mu urveme rožíček a já to stříhnu. Takže mrtvý. A předem se omlouvám, některým vám se to líbí, některým ne, že se to stříhá, tento díl není moc stříhaný, takže prostě někdy to nemusí být zase tak všechno sestříhané, takže zapneme stopky znova. A tady bude další postraný upgrade a bude vypadat fakt hezky na meči. Sice ta schopnost, co to dává, je ta, že vlastně, když si vyplýtváte chaos, tak se vám ještě rychleji doplňuje. Což musí být fakt masakr. Takže si ho můžeme ukázat na meči, chvilku bude používat zase jako vždycky, protože tady toto je přece nejlepší. A vidíte, prostě krvavé. Ale bude tam jeden ještě takýto krvavý. A ten bude fakt dobrý. Ten bude dávat to, že budeme silnější. To bude ten legendární. Co získáme u 4. bosse. Vyvoleného. Ten bude... Počkat, on bude mít, jo, že rychle získává ten chaos taky a má rychlejší útok. Ne, rychlejší. Silnější. Tak prostě je to stejně jak toto, prostě je to úžasné a vypadá to hezky fakt. Takhle to vypadá. Ten meč se mi fakt líbí takhle. Ježišmarja. Ne. To je debil. Že to musíte takhle nabít. Šup, jo, dobré, dal jsem to. Rychle to tak přejdete. Vpravo je když jdete tam doprava, tak tam je truhla s dušema. A já to nějak nepotřebuji, jako. Ček si je to pár duší, že jo. A ukaž kolik. Tak ještě chvilku. To dám, ještě 3 minuty přibližně. A tady je další část našeho oblíbeného kostříčkového života. Takže máme první zase, takže 3 ještě, no. Což je docela dost. Vím, počkej, kde se získají? Teď ani nevím teďka. Jako tady u toho Stygiho, možná ještě jednu asi vím. No, ale nevím si jistý. Takže tady je Vulgrim. Takže nic nemáme, ale ne, já to tady ukončím. Zase to 28 minut, to je úplně jedno. 29. Ale toto si necháme na příště, protože tady, jak vidíte, tak ještě nevidíte, ale jako tady. To není Stygice, zabij Stygice, takže Stygi prostě. To není Stygi, to je červ normálně. A tady, když do toho hodíte, tak se vám zpomalí čas. Jo, zpomalí čas. On se tam někde pomalu pohybuje. A vy to zatím můžete přijít, protože takhle chodíte v písku. Prostě pomalu. Tak proto tu je. Ale nic. Doufám, že se vám video líbilo. Pokud ano, dejte like, odběr. Pokud ne, tak víte, co máte dělat. A pokud to nevíte, tak to zjistíte v 7. dílu Darksiders. A příště teda přejdeme tady toho Magora, který se nám bude plést ještě hodně dlouho v cestě. A bude chodit do cesty ještě hodně dlouho. A tak teda čau.